vyhlásit. Jsem si pro vás potom připravil pár takových ukázek, jak se vykratek využívá. Tím prvním, s čím vlastně vykrata přišla, byla centralizace mezijazykových odkazů. Vlastně ty Wikipedie existují v množství jazyků a ty se navzájem propojují ty články o stejném tématu. Ale každá ta Wikipedie si musela hlídat, na které odkazuje. A Wikipedia přišla a centralizovala to. Takže teď se to všechno už na Wikipedii. Už se nemusí doplňovat ty odkazy přímo už tam Wikipedii, ale všechno je to centralizované. Je to ten seznam těch odkazů najdete vždycky doma, úplně v té položce. A není to jenom Wikipedia, jsou to i ty další projekty. Další věc jsou infoboxy, to jsou takové tabulky, které jsou vždycky vpravo na začátku článku. Tam se ty údaje z té položky, která když je správně propojená tím odkazem, tak se načtou. To je třeba výstřížek z článku na pracovní médiu. Celý ten infobox je naplněný těmi údaji. Tohle je potom v zápatí patička článku o Třeviči, je tam třeba ty části obce jsou taky. Aniž by to třeba někdo rušil, tak jsou vyplněné výdaje. No a konečně dotazovací systém, to je asi ta největší věc, se kterou Wikidata přišla. A tam vlastně pomocí strojově psaných instrukcí lze ty údaje dotazovat, získávat nějaké výstupy a třeba na mapě nebo grafech, různě porovnávat. A můžete si to představit jako komunikaci s centrálním mozkem lidstva. Když se ho na něco zeptáte a on vám řekne, co ví. Takhle vypadá ta služba. Jde z toho udělat třeba mapa stanic metra v Praze. Krásný. Seznam největších měst na světě, kde když je starostka. Máme tam i Prahu. Nebo třeba galerii soch, které jsou v Brně. A to na knižku teda do toho vyhledávat, já jsem to nestíhal teda sledovat. Když třeba si seznám soch v Brně, tak tam teda, tady jak máte teďka kurzor, jo? Tam, no, tak tam. Vidím, jo. Tam napíšete dotaz v podobě, jak to může rozumět ten počítač. Tam nepíšete galerie SOC, které jsou v Brně, to nebude rozumět. Tam je můžu napsat nějaký pravidlo. Vybírám položky. Položky jsou sochy, jsou v Brně, mají obrázek. Zobrazek jako galerii. A je to tam ve speciální podobě pro počítač. To nemá se zpravo vysvět. Můžu si nějaký základní ukázat? No, určitě. Ukázat. Ale bude tam Bulovský operátor? Taky. My jsme tu diskuzi nějaký... Co to bylo? Strojově? Jak to bylo tam? Teď zkoušíte ty sochy teda, nebo co budete dělat? Ani si můžeme ukázat si klidně hnedka, můžeme napsat ty sochy. A to mám ještě tak uložený, kdyby nám to nešlo. Pane, si můžu poprosit, dokážte to pít, když jsem tady, Tady někdo se ještě neskusil jako na těch kratech něco dělat, něco tam zadávat. Tak si založte účet. Přihlaste se. No. Pokud máte účet na Wikipedii, tak je to sdílený. Tak jo. No a když se budete na Wikipedii, tak máte sdílený prostě. Máte přístup tady všude. Tečka.
který je magnetický. Přihlaste a budeme mít tak zrovna jazyk nastavení. Tečka zatím, jo. Tečka, Miky, dám. Tečka, dám. Aha, já přidám to vysky. A ten dotaz nechce, vy jste přihlásili, tak možná tam právě zbavit. To nemusíte, nemusíte se přihlášovat. No, takže napište ten dotaz, my to zkusíme tam lidem. Ty slova. Jo. Možná, když už si začal ten vyhledávač, nechceš to ukázat nějaký základní spárkové otazy? No a napíšeme tady společně, no, nějaký dotaz můžeme, no. Krásně o tom, jakoby, když už si nějaký základy úplně. Hmm. Jakože, čím je to společný, jakože to není úplně klasický MySQL, nebo klasický SQL, takže to vychází z toho. Hmm. Jakoby člověk, který rozumí český UL a těm mulinským operátorům, tak to dobrý. Je to jako položka zvolit třeba název nějakého procesu, to je právě to procesu. Tak uděláš to pojem? Ne, to je to pojem. Může být. Anglicko. Co používáte primárně tu angličtinu, nebo ještě češtinu? Já mám češtinu zapnout. Všechno proto, abych věděl, jestli ještě to přeměnil. Případně se určitě ptejte, vždycky, když jsem nějak takhle prostě, nebo něco takové, jestli vás něco zajímá. Já vám rádi odpovím, buď já na Matěj, nebo kdokoliv jiný tady. Jak třeba jste dlouho takhle pracujete, nebo vám asi jen, že je to dobrovolnická, ale já se předpokládám, že to je... To dělají dobrovolníci. Jak dlouho teda takhle třeba jako, se jako zapojujete do toho, že byste vkládali, tam validovali nebo... No, Wikidata fungují jako 5 let na takový dojem. Wikidata fungují 5 let s tím, že nějaký různější pozici v podobě fungují takový 3 roky, jdeme tomu. To teď nám bude ukazovat. A jako Wikidata z nás taky to, že tam celou tu dobu, protože třeba na Wikipedii a funguje na Wikipedii nějaký 12 let, jdeme tomu. Spousta z nás funguje stejně dlouho na Wikipedii nebo třeba jiný dílo. Takže jako jsme začínali vlastně na Wikipedii a potom jsme to byli další projekty Commons. Jsme tam postupně přišli, protože nás potřebovali víc. Protože Wikidata jsou v současné době ještě pořád vstupnější lidé, kteří rozumějí databází, rozumějí tomu, jak ty informace fungují. A jsou, je to jiný projekt, jak pro kdo který rád píše. Pokud někdo rád píše, tak určitě se vzpěduje na Wikipedii spíš než na Wikidata. Což je obrovská výhoda těch Wiki projektů a Wiki hnutí obecně, že Spark, jestli možnosti tam jsou pro různý lidi. Jestli můžete dělat celá bají, co vám jde. To byla zajímavost, jo. Dala jsem si tam nějaký fyzikální web, a mezi jinými při tom hledání vyšel, že štítek nebyl definován, ale přitom má přidělený QR. QR je na konci, tak je to možný. A pod tím je výrok, že to je stát Norsku. Nebyl tam štítek, není definovaný, ale má to identifikátor, že tak možná. Jo, teď mám, že si to zvolím. Je to spektrum. Tak. Jak se to správně napíše ten dotaz?
vám Matěj potom doufám ukáže, ale... No, já jsem chtěl původně začít s jiným, no. No, základní struktura, vlastně my něco vybíráme, takže základní struktura rotozu vypadá takhle. Tady je hlavička toho rotozu, tam se co vybíráme, zatím je tam hvězdička, já to pěkně změním. A tady je potom tělo toho rotozu, tam my si říkáme, jaký kritéria mají ty údaje splňovat. Takže pokud chceme vybrat něco, co neznáme, tak si to pojmenujeme, dáme otazník a pak si to nějak pojmenujeme. Čili budeme mít něco, nějakou sochu. My ty sochy chceme vybrat, takže ji přesuneme i do hlavičky. Socha. Teď musíme vybrat položky, které odpovídají těm kritériím, takže jsou to sochy. Když chci použít nějakou vlastnost, tak musím napsat dvojdvdt, dvojtečka, a teď identifikátor té vlastnosti. A tady naštěstí, když zmáčknu kontrol mezerník, tak se mi tady otevře vyhledávač. Takže já rychle najdu tu vlastnost je, že to je socha. Kontrol mezerník a otevře se vyhledávač po té dvojtečce. Je to úplně jedno. A teď musím najít tu sochu. Vlastně tu položku sochy, která reprezentuje nějakou sochu. Opět napíšu jenom vd, tentokrát vd, dvojtečka, a zase vyhledávačem kontrol mezerník mi to najde sochu. Musí to být, když jsem pod mýkou psát velkými písmeny? Ne. To ne, ale to kvěčko, to kvěčko určitě, ale to ne. Ne, ale já to píšu velkým písmem, aby to bylo vidět. Aha. Je to takový jako best practice, používat to takhle, nicméně je to úplně jedno. Jo. Já to třeba píšu často jedno velký, jedno malý, protože se lidi to potom dodělávat. Nicméně, co tam jako je hodně důležitý, tak ty závorky, to je naprostá nutnost. Jsou to závorky složený. Mm-hmm. Bez toho to potřebuje. No, já jsem to nezúrazný. To jsou složený závorky. Tečka. A když mi to nic nejde, na co proleze link, to po někde blbě syntaxi. Ty to máte možná zapít v angličtině. Vpravo nahoře by měl být jazyk. Ono češtěno. Jak jste tam dostal to slovo silek? Silek. To se napsal? No. Aha, jo. Nenašlo. Já jsem tak napsal vd, máčko jsem. Jo, mám to. Tak je to teda nevím, taky to nenapovídám. Se to nezbarvilo, totiž je to nebere. No. A to je možná tím, že nefunguje internet. A jo, takže to jsou všechno. Ale mě to určitě nenapovídá takhle. Já tam mám něco vlevo, ale určitě to nemám. Kde jsi to ukazoval? To je složená závodka. Je. Na tom, jak se tam objevuje vůbec. Hned potom, co zmáčnu dvojtečku, zmáčnu kontrolu. Je pravda, že se červená to vede. Já nevím, co to vede. Ne, bez... To vede, kdyby si mi potoval. Jak máme, které jsou sochá, takže jako by
bere ten prostě jedna instance a bere Q 1, 7, 9, 7, 2, je vlastně, to má prostě, to má to, to je to, ale tam bude žádný bere, vytečka, čtyřka, jo, a kontrolu se. Počkej, a takhle vypadá vlastně, ten dotaz má řádky, ty řádky vždycky končí tečkou a tam jsou nějaké ty kritéry. A to je zkrátka, že to je klasický význam. Dobře, identifikátor vlastně slovo je tam, že tam vlastně zkrém, a jsem identifikátor výsledek na momentě správně. A když mě máte to kurva, nebo se čeho vlastně. Já dám, Nebo na kvále. Kontrol.
Takže já můžu jít, aby se to našlo. Aha, tak jsme se potřebovali ještě všechny podízení Prahy. A to já už jsem tam to docela tím. Tam se dáme. To můžu promovit. Tak jo, my jsme nějaké... Tak vám to najde vlastně všechny sochy, které jsou známé lidi. Já jsem se tam koukal a jich asi pět. To by znamenalo. No a já bych to zkusil, které jsou, myslím, že... Tam vlastně měla být odnášek. To teda nějak... Máte malou obrazovku, tak už jsi jedou. Česku žádný sotku nejsi. Přidáme další kritérium, a to, že jsou v Brně. Že někde něco se nachází, je vlastnost, která je identifikována jako P131, nachází se v administrativní jednotce. A samozřejmě je to Brno, takže si tam do kvítnu Brno. To je 131, to je už jako geografický rozložení Brno, to je pochůzné. 131 je to, je ten vztah, nachází se vlastně. To je jedno přijedná vlastně vlastnosti, nachází se někde a právě to Q je určitě nevětšinou. Q je určitě nevětšinou je označení číslo nevětšinou toho Brna. Vlastně je třeba Q je Takže už nic tam nedává teď. Teďka ne, teďka vlastně mám to. Co je to značení?
12 poprosím, že to je to je it's přidal novou proměnou, kam si právě z těch vybraných soch, který měl, ty sochy v Brně, že nahoře si vlastně vybral sochy a v Brně, takže sochy v Brně. A ta P18 je obrázek, takže byl pro mě obrázek, jsem četl veškeré obrázky soch v Brně, teďka momentálně. Tak, a je to pomysl? To where je tam jenom, hledám v nějakém místě. To where je tam prostě nutnost, protože ty musíš to jít co hledat. To je tam vždycky, prostě. Bez spánku, ano, bez spánku to tak je. Bez spánku, což je vlastně tenhle jazyk, tak tam to je. Klasickou SQL-ku, který se používá v databáze, v PHP-ku, v čemkoliv jiným to není, protože vlastně tam možná třeba select, jedna, u každé jedničku. Tady to DL publikování. Tady vlastně i v tom veru je součást, u té veru je součást toho dotazu, protože musíme říct, ne kde hledáme, ale co hledáme. Vlastně takhle. No mě z mých, podle mých zkušeností jako to ver tam nemusí být. Nemusí, jo. Ne, to nebude fungovat stejně, já si znám něco. A to se chvíli na velký malý písmena, že to vyhledávání. Ale jako já jsem si myslím, že... Já jsem si myslím, že bych se napsala s malejma a nula prostě. A s velkým už jo? A s velkým už jo? Tak v tom případě je to citlivé. Tak to je velký fakt. A to spíš si myslím, že bude kvůli tomu čili. Já si myslím, že to bude kvůli tomu čili. Kdyby se jela na Brno malejma, tak je to v pohodě. Ale velký čel, malý čel není asi pro ten jazyk, protože to je v angličtině, tak to asi není jakoby jednoduchý rozpoznat. Já samozřejmě jsem přidal do ten select i obrázek, i ten neznámý obrázek, protože já si ho chci zobrazit, tak musím vybrat. Zdravá tečka. Co tečka zkusíme? Jako dotaz na ženy narozené v Českých Budějovicích, to našlo Josefa Polinka. Ta tečka. Osm to nahoru, prosím tě. Tam máš asi chybu. Evidentně chyba, mezi počítače máš živý. To určitě. Prosím, tohle co jsi našla? Nech to tam určitě. Místo narození. Žena, místo narození. Ale ty nevíš, co je to máš lidi, co jsou narození v městě Budějovicích, v Českých Budějovicích. Ty to nemáš to zatím na ženu. Takže já musím dřív. To, co je žena. Přesně tak, to, co je žena. Když jsou otentru, když jsou otentru tady to. A teď mu píš teda. VLT, tam jestli pohlavně, něco takového tam je. To znamená ne 30, je 130 je vlastně. Nachází se v... To znamená to, že jsme... Napište, nachází se v... To s tím určitě, že... Stačí počkat, až jako tam... Enter, stačí to. Aha, nachází se. To je vlastně, co se v té... Tady části, to je vlastně, že už to byla jako nejvěc, jako uživatelský
vlastně přijde z toho. Je to první, že jo? No, tak to by mělo takový pomoct. Ale to je to. Tak to je. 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 Tak to je.